vás vítám u dnešního pondělního videa, klasicky takhle na telefon, jak jste byli zvyklí do teďka. Takhle vás zdravíme se Selinkou. A jenom jsem vás chtěla pozdravit a říct vám, jak bude dnešní vlog vypadat, protože jak jistě víte, tak tento týden se uzavřely okresy a ve finále prostě nikdo nikam nesmí. Tak jsem jenom vám chtěla říct, že ten vlog bude trošičku jiný, protože sem nebudu dávat všechno, jak vy jste zvyklí, nebo jak jste prostě zvyklí, že vám sem dávám každý den prostě všechno, co dělám, tak ten vlog bude spíš, že vytáhnu asi to nejzajímavější, protože už se to bude opakovat a vůbec nevím, jestli to bude něco zajímavého, tak uvidíme, jak to dopadne, ale nechtěla jsem vám už sem furt dávat, jak uklízím, jak mám nádobí, jak stříháme dá na počítači a tak. Tak uvidíme, co z toho vyleze. Dívej, co jsi mě udělala na hlavě s vlasama. No už máš dlouhý. Říkaj, když jsme to zkončili. No. Tak a nougat, už to točíš. Ahoj, já vás vítám u dnešního dne. Máme tady balíček. A co to může jiného být než goodie? Tak víte z minulého vlogu, nebo předminulého. Tak jsem vyhrála soutěž valentýnskou, tak jsme udělali za to objednávku, takže jsem vzala naše zlatý krále, který už nám tady chybějí. Tak jako první, co tam je? Nougat, ten jsme ještě neměli. Všichni z našeho okolí si ho strašně chválí, takže já jsem vzala rovnou dva, a když tak s tím uděláme černý obchod, kdyby nám nechutnal, protože si myslím, že ten z toho u nás bude top číslo jedna, co to je. Bílá čokoláda, moje nová závislost. To je hnedky takhle zpříjemný ty karantény a abych pravdu řekla, tak jsem fakt z toho už docela zoufala a ten tu třetí vlnu nějak moc nedávám. Ty. Když z druhé strany to poznáme, co to je. Dobre? Co to je za barvu? To bude nougat. A nebo slaný karamel. Já jsem sice slaný. A slaná se nám zase začala mrouskat, jo? Prosím vás. Takže to je řev tedy. Pořádně zabel. Co to je? To nevím. Jsi zase nějak rozšoupla, ne? Jo! Čokolád. To jsme taky ještě neměli. Tady je čokolád. Vlastně je to furt z téhle, já nevím, jestli to asi nová edice nebo nová série, tady z ty černý. Tak to jsme ještě neměli. Tady už máme druhý nugátek a... Ano, slaný karamel, je to tady. To je fakturečka. A potom jsem vzala Káje, protože jsem se chtěla s výhrou podělit, tak jsem jí vzala takhle červený díl, který může si předávat do vany, nebo si z toho dělat masky, nebo tak. A potom tady Epsomská sůl, to je do koupele. Takže to jsem vzala Káje, takže to jí potom někdy předám. Ale my teďka jdeme na ochutnávku ten z těch měmek. Ha? Takže jdeme na nougat, jsem na něj fakt zvědavá. Já se omlám, jestli vás to otravuje, ale věřte, že nás to otravuje mnohem víc. Tebe to otravuje? No to, ale na to je hrozný.
No. Je to hodně podobný slanému karamelu, ale slaný karamel je určitě lepší. Tohle ti možná bude chutnat víc. Jako není to špatný, ale že by to byl nějaký... Jako, ne, je to dobrý. Ne, žádný. První slovo platí, teď je to. Je to teď moje. Dobrý. Ochutnám ještě tohle, čokoláv. Jo. A bílou čokoládu. To bude hodně tuhý. Jak se směla? Ježišmarja. Jak se směla dneska? Omňám. Jak se dneska měla? Dobře, jak se půjde povědělo. No. Že to doochutnáme. Nech toho! Když ho nechci, když ono to nemůže. To je hodně dobrý tohle. Nemůžu to opasovat. To mě moc nejede. Ups. Ty vole, kolik si z toho dá. To se ti to brakuje, když to, když ní nemáš moc rád. Já ale... mám rád. Takže jak to hodnotíš? Zase slanej. Vyhrál? Jako vždycky, na ní se mu nechutnal. Takže za mě. Favorit. Bílá čokoláda. Ve velice, velice těsném závěsu. Čokoláv. A potom nougat. Slaný karamel, bílá, nougat. A pak to čokoláv. To ještě někde níž. To mi moc nechutná. Tak a od teďka už jsou záběry na novou kameru, tak snad to bude lepší, snad i ten zvuk bude lepší a my se tam teďka si šel projít. Tak jdem. Krásné dobré ráno, já jsem jenom chtěla ukázat, že opravdu nevím, co má tohle počasí znamenat. No, Sanka taky nechápe, ale tady u nás sněží a chumají, jak kdyby, nevím, jak kdyby měly být Vánoce, no. Tak jsme se všichni docela radovali, že už je hezky, že jsme mohli být jenom bez mikin a ono ne. Ale na té kameře to není ani tak vidět, ale fakt strašně jako hustě sněží, no, já nevím, jak vám to... No, a já se tady už připravuju snídaně. Ještě si tam dám rašídový máslo, banán. No a za chvilku uvidíte klasický záběr ze snídaně. Krásné dobré ráno, Sanka tady na mě takhle už asi 2 minuty kouká, protože jsem šla přiložit do kamen. A ono teďka máme
9:30 a my se většinou se Salinkou budíme před 8:00 nebo už tak samovolně se budíme před 8:00, ale Salinka je zvyklá, že třeba do 9:00, do 9:30 ještě jsme v postýlce a tak se mazlíme a ještě ona může si dávat ty rychlý šlofíky a já jsem šla přiložit a ta na mě opět koukala, kdyby mě chtěla zabít. No. A ne, kdybyste se ptali, tak ano, dneska jsme museli jako včera opět spát na gauči, protože se Salinka mrouská. Takže jsme museli spát na gauči, protože potom tak často nebrečí a nekřičí tady na nás, no, zmrouskání. Dneska má Salinka nějaký těžký ráno. A mám novou tapetu na telefonu, a nevím, jste si všimli. To je fucená ze včerejšího rána a je naprosto roztomilá. Kde jsou ty časy, že jsem tam nežu? A dneska vypadá venku, že bude krásně. Mě to jak včera tam snížilo. Tak dneska tam je fakt nádherně. Vám to ukážu, mě úplně zbudilo sluníčko. Úplně mě budí zvuk od těch ptáků. No je to krásný. Máme momentálně za 10 minut 12 hodin a já se teďka chystám připravovat pstruhy, protože jsme se s přítelem rozhodli Siřou, že si je ogrilujeme, tak jdu rychle jenom naložit do nějaký soli, bylinek a tak a za chvilku si ogrilujeme a já k tomu připravím ledovej čočkovej salát. Tak doufám, že to bude dobrý, děláme to poprvé. Skoro hotový. Tady vlastně mám nakrájený ledový salát, čery rajčátka a přidala jsem do toho tady ten cottage. Oni tam píšou fetusie nebo balkán, ale to bohužel teďka momentálně tady nemám, takže jsem tam dala aspoň zdroj nějakých proteinů, aspoň ten cottage. Takže vlastně to máme takhle hotovej ten základ ledovej a tady potom se nám vaří sladká mrkev a bude tam čočka, takže vlastně křupavá čočka, sladká mrkev, osvěžení, tam jsou ty rajčátka a vlastně tam je i ten kotič, který to všechno hezky spojí. Zaliju to ještě olivovým olejem a myslím si, že to bude pecka. A tady už mám takhle připravený, naložený pstruhy, teď jsem jenom osolila himalajskou růžovou solí, dala jsem tam olivový olej, nebo klidně můžu vydat kýžičko, to si myslím, že možná bude ještě s tím lepším. Dala jsem tam provencálský koření, nějaký bylinky a ještě pepř. Krásné nedělní ráno vám všem. Teď máme už 10 hodin, nebo na nás teprve 10 hodin, my jsme po snídani a teďka se chystáme na procházku a půjdeme se projít k přítelové rodině. My to máme tady asi
20 minut chůze, ani ne, jenom vlastně přes kopec, a jsme tam pozvaní na oběd a bude bramborový salát s řízkem, tak se moc těšíme. Tak my vyrážíme. A už jsme na konci tady z tohohle vlogu. Já doufám, že se vám dnešní vlog líbil, že vám nevadí, že byl takový trošku kratší a že tam toho obsahu nebylo tolik, ale nebojte, mám pro vás... Promiň, to jsem fakt nechtěl. Mám pro vás vymyšleno a připraveno takový program na příští vlog, tak se můžete těšit a doufám, že jste spokojenou s novou kamerou. S tím obrazem i s tím zvukem, já jsem spokojená maximálně, teďka mám konec klasicky ten z toho vlogu už sestříhaný, chybí mi poslední obraz, takže ho dotáčím a jsem fakt jako nadšená, takže doufám teda ještě jednou, že se vám ještě video líbilo, určitě nezapomeňte tady s tomu videu dát like, napsat mi dolů nějaký hezký komentář a hlavně odebírat ten kanál, čímž mě nejvíc podpoříte. A to by teda bylo asi všechno, mějte zatím moc hezky, zvládněte tu dobu a my se uvidíme vlastně zítra, ale vy to uvidíte až za týden, tak se mějte zatím moc hezky. Ahoj!